Tak ahoj, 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 já vás všechny vítám. Já vítám všechny své odběratele i všechny nové příchozí, kteří se odběrateli určitě stanou, abych jich měl víc než 10, tak se snažte. Já jsem se teďka strašně dlouho odmlčel. Helejte se, já jsem nebyl nemocný. Já jsem nebyl ani nadovolený, ani jsem nataknul. Mně se stalo něco, co děsí všechny hráče, kteří mají PC s Windowsy. To znamená ta smrtící děsivá modrá obrazovka, která naskočí a pak už nic. A mně se právě tohle stalo. Já jsem vám chtěl přinášet další a další a další díly a už jsem i věřil, že se to podaří všechno. A přišla modrá obrazovka, konec. Nic prostě, počítač prostě nefunguje. A ajťákovi, který naštěstí je natolik zručnej, mi to dal dohromady. Trvalo to sice asi 14 dní, ale dal to dohromady. A tak jsem začal opět pro vás nahrávat. Jenže, pozor, to nestačí, co se stalo. Já jsem nahrál další pokračování, jako kdybych nahrával třeba teďka. Začal jsem ho zpracovávat. Přišel jsem na to, že mi nefunguje mikrofon. Tak jsme laborovali s mikrofonem, zastrkávali drát, vystrkávali drát, nastavení zvukové karty, nahlas, málo nahlas, hodně nahlas, kroucení drátu, prostě hruza. A nic. Zvukovka fungovala, ale mikrofon nefungoval. Takže to, co jsem všecko nahrál, jsem zase smazal, protože mi to bylo hloupý, vám to sem dávat jen tak bez mluveného slova. To opravdu není ono. Takhle jsem začal tady dělat první tři díly a myslím, že docela nuda. Takže jsem si koupil nový mikrofon. Právě teď momentálně v tuto chvíli na ně jedu. Asi to není bůh ví co. Nicméně já jsem spokojený s tím, že konečně zas můžu pro vás něco nahrát. Takže vítejte opět tady u mě v mém soukromém módu, kdy chci, respektive bohužel musím vyhrát na zabití, protože já těch zabití víc nedokážu. Je pravda, že se mi povedlo možná jednou, a asi víckrát už vůbec ne, zabít dva hráče. Náhoda jako blázen. A protože nevěřím tomu, že se mi to zase podaří a protože nejsem takovej ten dravec, jako jste někteří vy, kteří skáčete a lítáte a stavíte a já nevím co všechno, tohle já prostě nedělám a neumím. Tak prostě musím ten svůj mod dodržovat, chtíc, nechtíc. Plíšit se, schovávat se, utíkat a pak snad v té poslední fázi zvítězit. No, takže to bylo asi tak k tomu, proč jsem tady dlouho nebyl, aby vám to vysvětlil, abyste si nemysleli, že jsem se na to vykašlal, tak to teda fakt jako ne, protože to fakt... A na konci si řekneme, jestli se to povedlo nebo nepovedlo. A uvidíme, rozhodneme, jestli v tom budeme pokračovat dál, ještě si dáme nějakých třeba jakoby, což už by bylo 70. No ale, jen neví, třeba jo. A schválně, jestli nahoře nikdo nebude, vypadá to, že asi ne. Tak, od konce bedínka, výborně, co v ní máme, spoustu zajímavých věcí, tohle berem.
Tak, tady ale poletíme. To je dobrý, takže to tady můžeme krásně projít. Aby jsme ještě poměrně velice blízko zóny, takže je to v pohodě. No já jsem si malinko odvyk samozřejmě, teď se trošku v tom hledám, takže musím... Musím si zase zautomatizovat to, co jsem vlastně nikdy nezautomatizoval. Takový ty pohyby. Ale uvidíme. Tak, pozbíráme zbraně, pozbíráme náboje. To se vždycky hodí, protože my, co střílíme pod tlakem paniky, tak střílíme samozřejmě na všechny strany, jedné do nepřítele. Tam pak opravdu teda jako ty náboje mizej. Se podíváme, jestli jsme se dostali dostatečně vysoko. Asi nedostali. Takže takhle. A už jsme tam, skvělý. Fakt jsou tady věci, které mě úplně jako mě osobně neuspokojujou. Radši bych něco lepšího. Tak. My budeme muset za chvilku zmizet. To znamená, tadyhle se necháme vystřelit. A doplachtíme si do klidné zóny. Jak jsme na tom? No, tak asi je čas. Není to bůh ví jak daleko, ale... Kousek to je. Tak a jsme v zóně. Skvělý. No, paráda. Po tolika dnech, skoro po třech týdnech opět odpočíváme v keři. Ani nevíte, jak si vždycky ulevím v to napětí, ten stres. A teď právě koukám, že už nás je jenom posledních 20. To je ta top 20, která, jak jsem zmiňoval, je zajímavá, ale už v poslední době pro mě ne, protože jsem si zvyk, že se mezi tu top 10 dostávám poměrně často. A i druhý, třetí. Tady po sobě někdo šije, tak se na ně podíváme. Tam klidně můžou hoši po sobě střílet, to nám vůbec nevadí. Jen ať se všichni pěkně vystřílej. Prásk. Tak, jo. Jo, tam to vypadá zajímavě, ale nás to netrápí. Já doufám, že za těch 18, 12, 10 vteřin se nebudeme muset zase projít moc daleko, že zóna bude blízko, že by nám mohlo teď na poprvé přát štěstí. Tak teď se ukáže. No, klasika, je to dálka jako kráva. Tady necháme bojovat. To nás nějak nezrušuje. My se začneme pomalinku přesouvat k zóně a opět si budeme hrát nějaký ty keříky. Tady. Do zobem. To se vždycky hodí. Ještě tamhle. Nějaká tam ochomurka v pohodě. Tak a pokračujeme dál. Necháme střílet. Podíváme se do kamionu, tam by mohla být bedínka. Ale už teď se kolem něj běžím vůbec nic. Tady už někdo totiž byl. Víte, přátelé? Někdo mě už vybral. No. Tak, nic se tady zatím moc nezměnilo, za tu dobu, co jsem tady nebyl, všechno zůstalo při starým, nějak nepotkávám letadla vůbec, ani nevím, jestli náhodou nezrušili. Jsou dopravní prostředky, tam je třeba skvělá ta koule, ale tu tady nikde nevidím. Zkusíme přes tu louku tady otevřenou doběhnout tamhle dovnitř. Tam v těch budovách bychom mohli vidět stavba, takže tady taky někdo byl, nebo možná, že je. A to nám je skoro jedno.
My se i přesto tady někde schováme. Jo. Dobrý. Jdem nahoru. Tak. Vám, že to na nás nikdo nečeká. Trapně. Dobrý. Jsme přibyli na druhou stranu. Tamhle je keřík. A nahoře je keřík. A ten nahoře se nám líbí. A mě dostaví. Když se dostaneme do keříku, sem nahoru budeme mít přehled. Co se kde děje? Ty vole. Jo, skvělý, jsme tam. Tam se něco děje, nevíme sice co, tam jsou stromy, ale v pohodě, jsme schovaní. Tak, teď jsme krásně zalezli do keře. No, pěkně jsme uběhli pěkný kousek. A zóna už nám běží. Hráči už jenom 8. To za ten běh se hodně snížilo teda. Takže máme 7 zbraně, nic moc. No, uvidíme. No tak stejně nespoléhám na to, že ty zbraně mě pomůžou. Stejně spoléhám na to, že ten poslední nakonec nejapně skončí třeba v té zóně a zabije se sám sebe. Ale to uvidíme. Já koukám, že možná nebude v zóně tady ten gejzír, nebo jak to nazvat. Což by bylo pro přesun docela dobré, pro rychlý přesun, kdyby se dělo něco někde hodně daleko. Tak, tamhle koukám. Někdo staví, ale nevidím žádnou osobu. A tamhle někdo přijel na skateu, skvělý. Taky jsem měl tu možnost, ale nebudem to pokoušet. Tak. Klasicky daleko. Je to tamhle zatím tím, tamhle někdo spadnul, nebo se mi to jenom zdálo? To se mi asi zdálo, jsem zrovna nekoukal. Nespadnul, tam někdo je na skateu na... Je skvělý. Zkus to na druhé straně, abych mu poradil, kdybych chtěl, jenže on by mě zabil. My budeme muset za chvilku zmizet, nejlépe tamhle kolem té budovy, co někdo staví. Ale... Nevím, uvidíme. Já bych byl rád, kdyby... Jo, zmizel. Dobrý, minut. Koní šopa už tam nahoru přistáň. A zmiz. Ty vole. My budeme muset frčet, protože... Jsem si tady vybral tyhle ježdění, ne? To si dělá prdel. Já musím běžet. Musíme běžet do zóny. Ty, on si mě určitě všimne. Musíme to takhle oběhnout. Jsme skoro v zóně. Ale nejsem úplně nadšený, protože nemám ten svůj pověstný keříček. Kámen. Mohl bych hodit kamenem. Ale budem na úplným kraji, což je relativně dobrý. Nepředpokládám, že... Je tady krásný výhled na přírodu. Tamhle koukám, dole někdo staví. Ten půjde určitě sem nahoru. A nebo taky třeba ne. Kinka dubovýho. Hele, tady je keř. Koho slyším? A budu muset zmizet za chvilku. A protože budeme úplně na kraji, tak možná, že nás lidi nechají. Posledních 5 hráčů, poslední 4 soupeři. Začínají se mi potit ruce. Nikoho neslyším. Slyším střelbu.
Si klidně střílej všichni. Tak, a teď jsme docela v prdeli. Protože tam nevím, jestli tam někdo schované je nebo není. Mé obligátní balonky nikde nevidím. Já bych potřeba tamhle. Jo, tam někdo z toho vyskočil, teď jsem ho dal jít. Takže my se posuneme takhle. A takhle. Ty vole. Já riskuju. Já neskutečně riskuju. Tady je takových lidí. Já tady takhle blbnu. Já jdu sem do keře. Honem rychle. Jo, dobrý. No tamhle dolů bych mohl. A tam nebudu sám. To není dobrý keř. Wow. Už jsme jenom čtyři. Tenhle keř není vůbec dobrý. Je hlavně nízký. Tam někdo vevnitř. Nevím, jestli bych se měl přesunout do tamhle toho keře. Ale ten bude ještě blbější, ne? A. Žádná sláva, žádnej teda. Tak, máme dva soupeře už jenom. Tyve. Tady někdo kolem mě proletěl, prosvištěl. Tak, to je lepší zbraň. Máme nabito? Asi jo. Tam někdo byl nahoře. Teď by nám mohlo přát štěstí a mohlo by se tu objevit. Ty vole, to je zase dálka jako kráva. Tam někdo nahoře byl, ale už tam být nemusí a taky může. Ostatně bude muset jít jako první. Což se dá říct i o mně. Tam někdo? Asi ne. Střívej posl... Rychle, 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 tamhle je keřík nějakej. Tady je keřík a tamhle je keřík. A zrovna teď někdo bude telefonovat. To jsou věci. Já si nic dělat, musel jsem ho utopit. Tak jsme poslední dva. Kde je soupeř? Jo, my jsme v zóně, což je dobrý. A co on? On bude tamhle nahoře. Poslední dva jsme. To je ale drama. To je neskutečný drama. Neskutečný drama. Je nahoře. A nevidí mě. A skáče dolů. A nevidí mě. A zóna se posouvá. Cílí po mně. Ty vole, já jsem to ne... On po mně viděl. No, teda si mě všim. To je škoda, škoda, škoda. Ale krásný začátek po těch třech týdnech. Úplně neskutečnej. Olala, úplně super. Druhý flek. Škoda, škoda, že jsem se možná trochu pohnul a po mně viděl v tom ksoví. Nevadí, nedá si nic dělat. Lajkujte, sledujte, podporujte, pište mi.
Já se těším už na další díl, tak se mějte. Čau, čau, čau. Oh.